Takže jsme se přemístili do Puerto López. Máme tady celý apartmán na 4 noci za 75 dolarů. Takovou malou kuchyňkou, dva pokoje. No, pro rodinku prostě, nebo pro partu přátel. Ale my žádný kamarády nemáme. Je úplně samý. Prej kostra verliby. Trochu jim to zarostlo. No. Ale údajně to jsou skutečné kosti. Krása. Je tady zase trochu jiný svět. Takový špinavější o něco než v Las Tunas. Je tady prej rybářský městečko, takže si dám asi pizzu. Tímhle tady prej loví ty verliby. Okay, my friends, please listen to me a moment. Okay, so good morning, everybody. Good morning. Buenos días. Welcome to Puerto López and Machalía National Park area. Takový turisták, no. Turistický výlet na Talířový ostrov. Tak to prej není Talířový ostrov, ale Stříbrný ostrov. Plato, nebo to taky může znamenat peníze. Ještě finanční ostrov. Založil vám tady půjčku. Bohužel verliby, ty jsou až v sezóně. Až někdy v červnu, takže jsme viděli jenom nějaký trapný ptáky. They are Nazca boobies or mask boobies. They have different areas in the island. There's no, never are together. It's blue and Nazca. The Nazca boobies are in this, just in this area, and always they are near to the cliff because this bird is bigger than the blue-footed boobies. Sometimes they, especially when we had many vegetation, when they need to fly, they walk to the cliff and then jump. Week old. Thank you.
další mrtvý město. No tak je to tady v tom vedru. Bych cípnul každej. Jo, San Lorenzo se to jmenuje. No nic, je vedro. Jdu se podívat do kopce. No, tady jsme se původně chtěli ubytovat. Ale nakonec jsme v Mantě, to je takový hnusný velký přístavní město. Asi 40 km 20. Takže tak. Možná sem pojedeme zítra z pochrápat na pláž. To je Amerika. No takhle to nějak znám z těch různých filmů. Čekáme na autobus, no akorát. Víme, jestli to čekáme na zastávce. Tady to nemají moc značený. Udělně má zpět, no když tak snad. Jedem stopem. To jsou bombéros. Hasiči. No, si auto mají pěkný. Stříkačky. Manta, je to tady moc krásný. Takže máme posledních asi 14 dní dovolený. Tak jsme si řekli, že si koupíme něco luxusnějšího, ať nebereme furt ty nejlevnější pobytka z bookingu. Tak musí zamknout. Tak tady to je $250 na 3 noci. Ty bungalov. Don Juan, zvně ta vesnička tady dole, tam zase nic není klasicky. No, je to jako pro 4 lidi. Pro ty, co nemají klimatizaci a pro ty, co mají klimatizaci. Takže děcka bych prdnul tam, kde je vedro. Ale já je naštěstí nemám. Tak. No, jsou tady ještě asi další. Ten už k tomu nepatří. Jeden, dva. Ještě dva baráky. Jsme tady sami. Není to sezóna prostě furt. Teď tady vrcholí to období deště, že je tady největší vedro prej. Vypadá to, že bude bouřka. Takže konečně můžu do bazénu, protože se stalo být to nechutný vedro. No, to je takový velký barák pro miliardu lidí. Bazén.
жіночки про трипаслики. А вони це такі ти нехотні восички. Já si musím vzít, aby se neutopil. Je tam strašně moc hluboko. Oh, bože, to je teplý. To je úplně super, že 30 stupňů a ta voda má 35. No a dobrý, že tady jsme sami, no, že tady nejsou žádný smradí. Ty by tady dělali bordel. A je pátek, no, tak snad nikdo nedorazí dneska. A tak jako kdybychom takhle bydleli celou dobu, tak nás to vyjde asi o 100 000 dráž, no. No, tak přeháním, tak o 50 určitě, spíš o 70 tisíc dráž, takže radši si koupím nějaký hry na PlayStation doma, ne? Co si o to myslíte? Nic, no, zase jsem mohl čekat. To je lepší než moře. Takže je to asi tak měsíc, co jsem si dal poprvé ayahuasku. A musím říct, že život se razantně změnil. V té době nemusím pracovat. A můžu žít jenom v luxusních rezortech, v letoviskách. Opečený holuby mi lítají přímo do držky. Doporučuju všem.